And jungle is slow. Dal si mu tu hlavu, ne? Nice. I know. Hlava jak ty. Víš, on chtěl platit, what the fuck? Jak to říká Averaž? Počkej, tenhle flash může vyhrát hru! Flash lock na tak mě, vole. Já tam jdu s botem Elliotem. Nejdeš. Ej. So long. Oho! Fuck. Já jsem byl už za stěnou, kámo, on mi narval. Je to narval, je to jasný. Narval mi. What? Nice. Ty vole, on je na midu. Jeden na midu. Je zadní. Hned vlevo, hned vlevo. Jo, ještě raz. Mám vyřít. Ty vole, ty čapel vpravo. Běž na B, rychle běž na B. Poslední byl na Ačku pod palácem, viděl jsi ho. Nedefuse. To je blbec, ty vole. Sail. Okay, I'm looking. Jsem pocit, když ta bomba je vzadu, protože jich musel zahodit. I'm flanking B. Proč jsem tak špatný? Haha, aim hack. Short. Ne ti došel říct dostanu. What the fuck? One jungle, last jungle. Oh, you failed. Sail! Sail! Poslední 15. Ok, vlád. Nepotřebuješ. Ano. Ten skřek, ty vole, jenom slyšíš... Jak jenom se hebnu.